Dobrý den, vážení diváci. Přestože nám začalo léto, nebyly dosud tramvajové výluky v tak velkém rozsahu jako v minulých letech. Místo toho byly uzavírány hlavně východy z metra. Také v pražské integrované dopravě nás čeká několik novinek. Vítejte při sledování dalšího Expressu. Už od ledna je na Budějovické uzavřen jeden z výstupů z metra kvůli havarijnímu stavu zastřešení. Objevila se zpráva o tom, že by během několika dní mohl být opět otevřen. A jak to dopadlo? Samozřejmě, že otevřen nebyl a ještě dlouho nebude. To ale není jediný aktuální problém v metru na lince C. Nejnovější úsek této trasy metra letos slaví 10 let od svého otevření. Tato doba se na něm už docela dost podepsala. Dopravní podnik totiž do jeho údržby neinvestoval téměř nic a tak i po těch 10 letech vypadají stanice velmi zanedbaně. Problémy jsou především opadávající dlaždice na proseku a v Letňanech nebo zabydlení holubů na Střížkově. Také se stále řeší problémy stanice Letňany, která stojí v polích. Žádná výstavba v okolí stanice se totiž v nejbližší době neplánuje. Síť pražské MHD doplňuje nový dopravní prostředek. Po několika měsíčním testování trolejbusů v Prosecké ulici se tato vozidla dostávají do ostrého provozu. Zavedena byla linka 58 z Palmovky na Letňany po trase 140 a jezdí každý den v hodinovém intervalu. Nasazované vozidlo je však spíše elektrobus, který se nabíjí v části své trasy z trolejí a také na konečné zdobíjecí stanice. Rapid prezentoval nový standard vzhledu zastávek povrchové dopravy. Týkají se jednak jejich umístění, docházkové vzdálenosti a viditelnosti, ale také vybavení, aby na zastávce byl vždy sloupek, jízdní řád, přístřešek, lavičky a v případě významnějších zastávek i elektronické informační panely. Kromě toho řeší i přístupnost zastávek nejen pro tělesně postižené či nevidomé, ale i pro ostatní cestující, například aby se na zastávkový ostrůvek dalo dostat z obou stran a nebránilo tomu zbytečné zábradlí a aby nechyběly přechody pro chodce. Více informací, včetně celé prezentace, najdete na webu standardzastavek.pit.cz. Dochází i k několika menším změnám v linkovém vedení. Zrušena je školní linka 305 z Čakovic do Hovorčovic. Navložené spoje linky 177 v trase Chodov-Volha jsou nasazeny kloubové autobusy. Spoje linky 137 v trase na Knížecí-Jinonice jsou zkráceny k Valtrovce. Větší změna nastala v Dejvicích, kde byla odkloněna 108 do nové trasy kolem Národní technické knihovny na Dejvickou a 216 prodloužena k poliklinice Petřiny. Správa železniční dopravní cesty zveřejnila návrhy na nové jízdní řády vlaků v roce 2019. Tentokrát to pro Prahu a okolí nebude znamenat téměř výraznější změny, avšak městská linka S41 má být prodloužena do Hostivaře po celý týden namísto stávajícího provozu jen o víkendech. Stále však není jasné, co na ní bude jezdit za vozidla a jestli ji budou provozovat České dráhy nebo Leo Express. Také má jezdit více spěšných vlaků do Benešova nebo do Kolína a Kutné Hory. Po zavedení nových tarifních pásem 8 a 9 by mělo dojít k integraci všech železničních tratí na území Středočeského kraje. Nově se tak budeme moci dostat na jízdenku PIT například do Mnichova Hradiště, Dolního Bousova, Golčova Jeníkova, Městce Králové nebo do Březnice. V příštím měsíci odstartuje dlouhodobá rekonstrukce Vinohradské třídy. Rekonstruovány budou nejen chodníky, silnice, ale i tramvajová trať, a to od zastávky IP Pavlova až po zastávku Želivského. Více informací o této výluce vám přineseme v příštím díle Expressu. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat náš kanál. Navštivte též naše webové stránky, a to na adrese www.metrobus.cz. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!